Raz, dva. Dobrý. Nebojám se, chceme, aby se do toho mluvit. Můžeme se tu mluvit. Ale do toho? Jo, nebo toho. To je možná lepší takhle asi. Takhle do toho, no. Jo, takhle si to můžeme podávat. Můžem? Tak dobrý večer, mé jméno je Betty Šulcová a dovolte, abych vás tady za organizaci Octagon MMA přivítala na naší tiskové, rychlé tiskové konferenci s Lucí Pudilovou, jedinou zástupkyní České republiky v organizaci UFC. Lucie se 3.8. utká s Antonií Ševčenko, sestrou držitelky pásu v UFC Valentinou Ševčenko. Spolu s Lucií je zde i její trenér Ladislav Erdely. A také pan Jindra, který je z advokátní kanceláře, která Lucí zastupuje, Jindra and Partners. Teď je čas na vaše otázky. Prosím, dodržíte nějak čas, máme na to 15 minut. Ptejte se. Děkuji. Prosím, přihlaste se, hned vám přinesu mikrofon. Dobrý den, Rampa INSTZ. Půjdete po ukončení, abyste nemusela čekat na rozhodnutí rozhodčích? Půjdete po ukončení? Jestli půjdete po ukončení? Jestli půjdu po ukončení? No, já se vždycky snažím jít po ukončení, občas to nevyjde, ale teďka do toho dám mnohem víc a půjdu opravdu po ukončení. Pavel Bartoš, samou otázku na Lucku i na trenéra. Antonína v posledním zápase prohrála s Modafferi. Jak moc jste se inspirovali tím zápasem a přizpůsobili tu taktiku tomu, jak třeba bojovala Modafferi pro ten váš výkon? No. Na mě teda otázka? Na oba. Na oba. No, samozřejmě, že Lucka je... Teďkom, jak je v té přípravě, tak nejvíc vlastně je soustředěná na to, aby ten zápas odvedla tak, jak prostě to máme, tak, jak to máme naplánovaný. Jo? Z mýho pohledu, já si myslím, že to je asi tak všechno, co bych tomu řekl, a teďkom předám Luce mikrofon. Tak já se teďka hlavně soustředím na váhu, ale předtím už jsem si ji zkoukla a tak taktiku už na ní mám. A akorát jsem potřebuju před tím zápasem na to připravit a držet plánu a jet podle toho a vyhrát. Další otázka? Richard Weinfortner, husté. Lucka, vy ste o superkách často hovorili, že sú niekedy pretaktizované, či to bola Karmušová, že pred vami utekajú a rozhodcovia im aj tak prisúdia sú víťazstvo. Ševčenkové sú agresívne postojárky, je to možno typ vysnívanej superky? Ideálnej pre váš bojový štýl? Pro mňa je ideálne, že to je postojářka, pretože ja som taky postojářka a to mi sedí, takže si myslím, že to bude práve pro mňa lepší, no, teďka. Další otázka? David Lukáč, Svet MMA. Keď ste dostali ponuku na zápas s Antonínou Ševčenkou, tak ste to zvažovali dlho, alebo bez mihnutia oka ste to prijali? Pretože je to ďalšia ťažká superka a v podstate dostávate iba ťažké superky. Teda, či ste zvažovali ponuku dlho, to je tá otázka. Jak jsem se tvářila na ten zápas, já moc neslyším právě, jestli to můžete... Či jste dlouho zvažovali ponuku na zápas s Antonínou? Alebo jste to zobrali bez váhania? No, koukli jsme na ty její zápasy, tak jak jsme na ty zápasy koukli, tak jsme to vzali hned, ale když jsme slyšeli to jméno, tak jsme to zvažovali. Děkujem. A byly vyřešeny ještě nějaký další soupeřky, nebo prostě přišla nabídka na Antonínu a to bylo všechno? Přišla právě nabídka na Antonínu a tu jsme hned vzali. Dobře. Někdo další otázku?
Môžete prezradiť nejakú taktiku do zápasu, či to budete chcieť držať v stand-upe alebo ísť na zem, predsa len je skvelá postojárka. Tak moje taktika je, ja si myslím, že pro mňa je nejlepší, když to ze začátku zblázním, že ona ta druhá to úplne jakoby nedokáže s tým bojovať. Když ja tam nastoupím a bude to takový, že tam bude všechno lítat, tak ja si myslím, že přesto se dostanu líp než ona, takže to je moje hlavní taktika, jít tam agresivní hned od začátku, od první vteřiny, ne minuty, ale vteřiny, a zbláznit to a pak to urvat. Ďakujem. Vy jste říkala, že jste to jméno, když jste slyšela, tak jste to zvažovali. Má pro vás nějaký speciální význam, že to je sestra šampionky? Samozřejmě, oni spolu trénovali od malička a když její sestra je šampionka, to znamená, že je nejlepší, takže její sestra by měla být na podobné úrovni nebo měla by být tam na tom nějak stejně, tak je to nazvážený to jméno, protože Valentina Ševčenko je opravdu velký jméno. Díky. Dobrý večer, Lucko, Oliver Salus. Já se zeptám, jestli jakým způsobem probíhala vaše příprava, jestli byste to mohla shrnout a jestli jste ji třeba nějakým způsobem upravovala právě na soupeřku. Dobrý večer. Příprava probíhala teďka ke konci už vlastně stejně, ale myslím si, že byla úplně jiná. Tak to jsem vám nic neřekla, že jo? Tak jak bych to popsala? Vyrazila jsem si na kempy nějaký, tam jsem nazbírala nějaké jiné zkušenosti, pak jsem se zase vrátila, zase se stejnýma sparinkama jsem trénovala, tak jsem si to na nich zkoušela a tím jsem to propojovala. Takže vlastně je to, já nevím, jiný a stejný, no, tak odpověď. Lucko, ty jsi vlastně jediná sportovkyně nebo zápasnice u nás, která je pod USADou, takže probíhají pravidelné kontroly. Jak moc je náročný splňovat třeba všechny parametry, aby si neužívala nějaký zakázaný látky, co se týče nějakých normálních suplementů, a jak probíhá vůbec ta samostatná kontrola? Oni se ozvou, že přijedou nějakým způsobem, jak dlouho předtím, jak to probíhá? Tak pro mě je to jednoduchý, protože já nic neberu. Takže... Já si myslím, jako suplementy normálně, jako co se týče nějakých proteinů a takovýchhle věcí, no, jak moc jako musíte hlídat, co to je vůbec jako za preparáty, a aby tam náhodou nebyly nějaký stopové prvky něčeho, což USADA je schopná najít na bázi pikogramů a tak dále. Jo, tak on trenér na to odpoví líp, tak já předám. No, samozřejmě, Lucka, to můžu prozradit, to není nic tajného. Lucka bere veškerou suplementaci v doplňky stravy od belgické firmy Syntech. Je to i přes mojeho kamaráda, kterýho dlouhé léta znám, a firma Syntech má vlastně ty kontrolní mechanismy, které tam jsou, tak oni ty vlastně nejvíc jakoby uznávaný na světě, tak oni si dokonce o to sami žádají, že nečekají, až k ním přijde nějaká kontrola, ale skutečně, jo, takže v tomhle to mám je, a několikrát už tu suplementaci vlastně bereme několik let, Lucka je pod stálou kontrolou a nikdy nic se nenašlo, žádný stopový prvky, takže odpověď na tu suplementaci. Výborně, děkuju. A ještě s tou kontrolou, jak vlastně dávají třeba dlouho vědět předem, že přijedou, jak ty se to dozvíš, že si zaťukají jenom na dveře, nebo prostě napíšou, že jsme na cestě, jakým způsobem to probíhá? No, to je šílený, já s tím mám strašný problémy, oni vždycky právě přijdou, jako oni jsou časy v tělocvičně, kde jsem, doma, kdy jsem, ale oni vždycky přijdou, já jsem většinou někde jinde, takže oni mě pak nahánějí, tak já jsem z toho úplně vyřívená. A když jdeš třeba na dovolenou, musíš hlásit, že budeš někde jinde, aby tě případně mohli najít, nebo jakým způsobem to probíhá? No, já mám kalendář a když někam jdu jinam, tak to musím všechno nahlásit. Správně, teď bych měl mít asi nahlášené, že jsem tady. A ještě telefon. Jo, a ještě na telefonu. Výborně, děkuju. Lucko, já bych se ptal ještě trošku mimo na Michala Martinka. Určitě sleduješ, teď bude mít zápas tento týden. Myslíš si, že má šanci se dostat přímo do UFC? Tak vždycky je šance, tak já mu to určitě přeju. Tak a co by třeba bys mu třeba radila na dálku, co by mohl udělat, aby zaujmul Dana Whitea? Asi, aby byl agresivní.
Ještě někdo otázku? S odstupem od Prahy. Chci se zeptat na atmosféru, ne? Na pocity. Jak srovnáte atmosféru v Česku, v Praze s jinými turnaji v UFC? Je to srovnatelný? A jaký tam je rozdíl, když tak v jiných státech, ta atmosféra? Jak srovnám tady v Čechách, jak fandili mě naproti tomu, jak mi fandí jinde? Přesně tak. No to se nedá srovnat. Tady mi fandili úplně neuvěřitelně, bylo to úžasný a strašně moc děkuju. A já nevím... Nebo spíš, jestli ten způsob té show UFC byl je stejný, co byl v Praze, tak i v jinačích státech, co jste zažila? Jo, tak to bylo stejné. Díky. Ještě někdo? Otázka? Pre tento camp jste zohnali nějaké sparring partnerky, které by napodobňovaly štýl Antoniny? Jako boxersky, tak to mám spíš, spíš to mám chlapy na box. Takže... Nejaké ženy, ktoré by boli dobré v stand-upe a preverili vás v tých sparingoch? Ja mám sparingy u nás Příbrami a... Takže žiadne špeciálne ste nedoviezli pre tento zápas? Ale občas mi, ona má ten levý gard, tak mi občas prohodili jakoby ten gard, on je to veľký rozdiel práve, že ona má místo pravý nohy vepředu, tak tam má levou a to je hodne nepříjemný, pretože má i inde hlavu a bude sa hůř trefovať. Ďakujem. Ještě někdo? Tak já myslím, že tedy jsme vyčerpali otázky. Děkujem Lucii, že jsi udělala čas, hodně štěstí. Děkujeme jim trenérovi i panu doktoru Jindrovi za jejich čas. A děkuji vám za otázky a že jste přišli. Užijte si zbytek večera. Díky.